Američtí prezidenti, část 15. V minulé části jsem začal povídat a mapovat činnost 35. prezidenta USA, Johna Fitzgeralda Kennedyho. Ten je považován za jednoho z nejlepších amerických prezidentů, ale já osobně tento názor nezdílím. Existuje proto řada důvodů. Za prvé, a o tom jsem hovořil v závěru minulé části, byl Kennedy vybrán tehdejším Deep State jak tyto skryté, ale naprosto rozhodující síly na dění nejen ve Spojených státech, ale i ve světě nazýváme, ale i proto, že za jeho působení v Bílém domě došlo v rámci vystupňované studené války k několika událostem hrozícím vypuknutím světového jaderného konfliktu. Nejenže za, Kennedym, za Kennedyho vypukla berlínská krize, dnes je zcela prokázané, že zásluhou právě USA. Nakonec jsem o tom již hovořil, ale došlo i k naprosté fatální operaci CIA, kterou Kennedy posvětil svým podpisem při vylodění najatých a zaplacených kubánských emigrantů a mnoha tvrdě placených žoldáků v zátoce sviní. Ale došlo i k události, která málem dospěla k vypuknutí celosvětového nukleárního válečného střetu. Došlo ke karibské krizi. A později nejen k ní, ale i k dalším událostem. K těm se dostanu později. Dnes se spolu podrobněji zmíním a s vámi se o to rozdělím o karibské krizi. Počátkem 60. let se začala vyostřovat situace během studené války mezi tehdejšími dvěma největšími světovými jadernými mocnostmi, tedy USA a Sovětským svazem. Již od konce válečných let nastal konec spojenectví mezi těmito mocnostmi a vypukla velká rivalita o ovládání světa. Vzniklo vojenské uskupení NATO, které vzniklo jen a pouze za jediným účelem, a to vznik vojenského uskupení proti Sovětskému svazu. Ten na to reagoval o něco později vznikem obraného uskupení s názvem Varšavská smlouva. Varšavská proto, proto že toto uskupení pod taktovkou Sovětského svazu se ujednalo na zasedání právě v polské Varšavě a <kým> mělo to symbolizovat fakt, že přestalo existovat tisícileté nepřátelství Polska a ruské, později sovětské říše. My dnes samozřejmě víme, že tento vzájemný antagonismus byl jenom dočasně potlačen stejnou ideologií, ale zmyslí národů, lidí se jej vytlačit nepodařilo. Nicméně tehdy socialistický blok vystupoval před světem jako jednolitý a nerozborný. Zároveň hned počátkem 50. let došlo k budování amerických vojenských základen v tehdy zpřátelných státech a byla snaha, je umístit již tenkrát co nejblíže hranicím Sovětského svazu. Musíme mít na paměti, že vývoj tehdejších zbraňových systémů utíkal doslova sprinterským tempem a hlavní zbraní se staly rakety. Čím kratší dobu tyhle smrtonostné zbraně, schopné nést i několik jaderných hlavic najednou, letěly k nepříteli, tím kratší dobu bude mít ten nepřítel na aktivaci obrany a protiúderu. Tehdy vyznával americký Pentagon doktrínu, že při prvním jaderném úderu by měly rakety vyletět ze sil a odpalovacích ramp tak blízko, že by se zkrátila doba na reakci nepřítele na tři, maximálně 5 minut. To byl hlavní důvod budování amerických vojenských základen s odpalovacími ranca rampami co nejblíže k hranicím Sovětského svazu. Po druhé válce také došlo ke geopolitickým změnám ve světě. Například historický nepřítel křesťanských států, muslimské Turecko, byť v té době ještě nebylo tak fundamentální, se přiklonilo k USA, především kvůli hospodářské pomoci, vstoupilo do NATO a poskytlo své území pro vybudování amerických základen s raketami schopnými nést jaderné hlavice a počátkem 60. let umístili USA v Turecku do svých nových základen právě tyto rakety s jadernými hlavicemi. A právě za vlády Kennedyho nepomohly ani protesty světové veřejnosti a rakety byly na území Turecka umístěny. Sovětský svaz na toto ohrožení reagoval tím, že po dohodě s Fidelem Kastrem vybudoval na Kubě technická zařízení k odpalování raket, a v 60. letech začal rozmysťovat na Kubě rakety středního doletu, které byly schopné zasáhnout území Spojených států. Na to reagovali USA a prezident Kennedy tím, že vyhlásili absolutní blokádu Kuby, která prakticky trvá dodnes. Kuba byla již v 19. století v hledáčku USA, které moc stály o to, aby tento ostrov ovládli. Abychom lépe pochopili důvody k vypuknutí velmi nebezpečné karibské krizi, krize, musím se vrátit do minulosti, která osvětlí imperiální choutky USA, kterými se nakonec netají podnes. V roce 1952 se podařilo americké CIA za pomoci zaplacené páté kolony dosadit do čela státu amerického agenta a diktátora Fulgencio Batistu. A ten začal tvrdě postihovat ekonomiku země, zaprodávat ji americkým korporacím, podobně jako se to stalo po roce 89 ve všech státech někdejšího socialistického bloku. Téměř okamžitě se na Kubě vzvednula, vzedmula vlna odporu proti této policejně vojenské diktatuře a vzniklo hnutí odporu mládeže století. To bylo založeno 26. července 1952 a proto se mu taky někdy říká i hnutí 26. července. Do čela se tehdy postavil Mladý právník Fidel Castro a v roce 1957 začal organizovat partizánskou válku proti diktátorskému režimu. Nebudu nyní popisovat podrobně kubánskou revoluci, to by bylo na jiný cyklus. Stačí říci, že v roce 1959 <koh> povstáci zvítězili a za pomoci většiny národa vyhnali diktátora Batistu, ten uprchl do Spojených států. Do čela byl postaven prozatímní prezident Manuel Urrutia a velitel postalců Fidel Castro zaujal funkci velitele ozbrojených sil. Jenomže velice brzy se ukázalo, že Urrutia na svou funkci nestačí a proto již 17. února 1959 se do čela státu postavil sám Castro, a okamžitě reorganizoval celou vládu. I hned začal provádět opatření na pomoc nejchudším vrstvám obyvatel, například byly okamžitě zvýšeny mzdy, sníženy ceny léků, elektřiny a potravin a o něco později vznikla také komunistická strana Kuby pod Kastrovým velením. Protože i na Kubě byla naleziště ropy, kterou těžily americké společnosti, i když ne významné, Castro jim zvýšil podstatně daně, aby výnosy nesměřovaly mimo Kubu do USA. No a to se těžařům, americkým těžařům sakramensky nelíbilo. A tak USA zavedli blokádu Kuby. Ta se posléze velmi zblížila se Sovětským svazem, který již během roku 1960 začal Kubu všemožně podporovat, a jeho lodě dovážející Kubě pomoc se američané neodvážili potápět, či v lepším případě zadržovat. USA poté přestali na Kubu dodávat veškeré zboží, což vedlo k odvetnému opatření a Kuba přestala od USA dodávat nejen naftu, ale i ostatní zboží, především velmi kvalitní cukr. <těk> Sovětský svaz Kubě poté poskytl úvěr ve výši 100 milionů amerických dolarů, za které se mimo jiné Pořídili nevojenské záležitosti, ale také se moderně vyzvojila kubánská armáda. Následovalo znárodnění všech podniků na ostrově, což vedlo k tomu, že 19. října 1960 USA odvolalo své velvyslance, zrušilo zastupitelský úřad a zároveň vyhlásili, že Kubu zničí. Tím ale dosáhli nechtěného. Došlo totiž k dalšímu úzkému spojení Kuby se sovětským svazem. USA reagovali již zmiňovaným útokem v zátoce Sviní a byli poraženy. V čele státu tehdy zdály dvě významné osobnosti. Vedle Fidela Castra to byl Ernesto Che Guevara a ti se snažili několikrát rozmrazit vztahy s USA a normálně s nimi obchodovat, Jenže Kennedyho vláda na tyto snahy naprosto nereagovala a ještě navíc zesílila blokádu. Kennedy šel dokonce tak daleko, že donutil OSN, které Ameriku na slovo poslouchali od svého vzniku, a v podstatě je tomu tak dodnes, že vytvořilo mezinárodní komisi, která dozorovala opatření embarga všemi členskými státy OSN. Poté došlo k vybudování zmiňovaných základen v Turecku a jejich vyzbrojení raketami, na což Sovětský svaz reagoval operací Anadir, při které se naprosto stejné základny vybudovaly na Kubě. Od července 1962 pak probíhal intenzivní přesun raket a personálu na Kubu, aniž by americké tajné služby cokoliv zjistili. Bylo to jejich naprosté selhání. Například sovětská rozvědka věděla od prvního dne, že USA rozmisťuje rakety v Turecku. Washington obdržel o tomto faktu první informace až koncem srpna. A i hned. Moskvu varoval, ale zároveň mobilizoval 150 tisíc záložáků s tím, že pokud bude Moskva dovážet rakety na Kubu, bude zle. Chruščov reagoval prohlášením, že žádné rakety na Kubu vozit nebude. Ostatně proč? Vždyť už jich tam měl dost. USA se zachovali podle svého zvyku. Poslali nad Kubu neoprávněně množství špionážních letadel, a 18. října dostal Kennedy již druhou várku ostrých snímků základen na Kubě. Podle analýz CIA tyto rakety SS-4 s doletem 2000 km ohrožovaly až 80 milionů občanů USA a další sovětské rakety SCAN s doletem 5000 km již ohrožovaly veliké území USA. O tom, že naprosto stejný druh raket měli USA v Turecku, nepadlo ani slovo. A tehdy, bylo to 18. října 1962, se v 17 hodin setkal Kennedy se sovětským ministrem zahraničí Andrejem Gromikem. <kým> Na schůzce vznikl Gromiko požadavek, aby USA přestali ohrožovat Kubu tím Ermargem a zároveň sdělil, že sovětský svaz o němi stavbami pouze pomáhá kubánskému zemědělství a dále, že sovětský svaz poskytl Kubě jen malé množství obraných zbraní. Naprosto dezorientovaný a zbrblý Kennedy se na nic nezmohl. Vždyť na této schůzce nepadlo o raketách na obou stranách, natož pak o jaderných hlavicích ani jediné slovo. Gromiko o nich záměrně nemluvil a naprosto vyšinutý Kennedy se k tomu vůbec nedostal. Spojené státy potom, rozhovory, nerozhovory, se stejně rozhodli, samozřejmě za plného souhlasu prezidenta Kennedyho, že zahájí blokádu Kuby válečnými plavidly. První vojenská operace začala 22. října 1962 v pravé poledne. Ten týžden večer v 19 hodin vystoupil v televizi Kennedy a zároveň i v rozhlase. A ve svém projevu obhajoval vojenskou akci USA a vysvětloval, proč k ní došlo. Zároveň posluchačům oznámil, co bude následovat. Den poté, tedy 23. října 1962, Spojenými státy naprosto ovládaná OSN vydala prohlášení, kterým se usnesla o zákazu dodávek zbraní na Kubu. Zároveň s tímto vyhlášením začaly kubánské vojenské jednotky oblehat americkou, nechválně známou základnu a proslulé nelidské vězení Guantanamo, které leží na území ostrova Kuba. Ostatně toto vězení, kde misí, mizí beze stopy desítky až stovky lidí bez soudu a za nelidských podmínek a mnozí z těchto nešťastníků jsou zde normálně zabíjeni, funguje na Kubě dodnes, a přes sliby několika prezidentů, že Guantanamo jako věznici a americké zařízení na Kubě zruší, funguje dodnes. A nic se v tomto ohledu ze strany USA nestalo. <coughs> Moskva se na vyhlášení vojenské blokády ozvala s tím, že se jedná o akci ohrožující světový mír a vněšování se do cizích záležitostí. Což je v naprostém nesouladu s mezinárodním právem. Byla to pravda. Mezitím sovětské obchodní lodě bez jakéhokoliv doprovodu válečných korábů dopluly až k americké blokádě. Zde je nutné dodat, že se jednalo o naprosté pochybení sovětského vedení a vzhledem k tomu, co dnes víme o působení Nikity Hruščova v celé státu, nelze vyloučit ani pochybení úmyslné. O co se jednalo, až v té době měl Sovětský svaz k dispozici nejmodernější jaderné ponorky s mohutnou palební silou, včetně jaderných zbraní. Jako doprovod lodního konvoje poslal pouze zastaralé elektrické ponorky, které ještě navíc, dle příslušných rozkazů, pluly daleko za obchodními loděmi. Ve světle následujících událostí to opravdu vypadá jako úmyslné pochybení aby sovětský svaz mohl couvnout. Válečné lesto USA vyslalo sovětským obchodním lodím signál, že při další plavbě na Kubu budou lodě potopeny. Sověští velitelé těchto obchodních lodí nemohli naprosto nic jiného dělat, než se otočit a plout domů. Američané tak na Kubu pustili pouze sovětský tanker, jeden, nic jiného. V této době, kdy se odehrávala tato situace na moři, <těk> zavládla ve Spojených státech ohromná panika. Začala preventivní opatření. Začaly se otevírat protiatomové kryty, probíhala mnohá poplašná cvičení, simulující jaderný útok a lidé se masivně vrhli do obchodu. Nastala šílená nákupní horečka. V tuto chvíli zvažoval Kennedy, že rozšíří blokádu Kuby i na dovoz ropy a zároveň americká okupační armáda v Berlíně začala s obyvateli nacvičovat jaderný útok. Kennedy se totiž domníval, že válečný střed, o kterém vůbec nepochyboval, se přenese i do Berlína. <kly> Neskutečné napětí a strach světa z globální jaderné války trval dva dny. Pak Hruščov, jak se dalo očekávat, couvl. Uznal existenci raket na Kubě a naznačil možnost zachování míru přijetím kompromisu, který spočíval v tom, že sovětský svaz stáhne rakety z Kuby a USA je stáhne z Turecka, ale i z Itálie. Samozřejmě se jednalo o rakety nesoucí jaderné Havice. Zároveň ve stejný den, co prolesl Chrušov ono prohlášení, tedy 27. října, sestřelila kubánská protilovtadlová jednotka americký špionážní letoun, který si létal nad výsostným územím Kuby jako by nic. Popud k sestřelení vydal sovětský poradce a odborník na raketová vojska. Jediná raketa ze sovětského odpalovacího systému, vypalená proti špionážnímu americkému letadlu, cíl neminula. Letadlo bylo sestřeleno a pilot, major Rodolf Anderson junior, zahynul. Až tuto chvíli si Kennedy uvědomil, že se opravdu nejedná o legraci a že Sověti se jen tak nenechají urážet. Kennedy sice napsal rozhořčený dopis Kruščovovi, ale světové společenství odsoudilo americké provokace se špionážními letadly ve výsostém kubánském prostoru jako nehorázné porušení mezinárodního práva o zakázaném porušení celistvosti územní su území suverénního státu. A Kennedy po sestřelení letadla ještě přitvrdil a poslal další dopis, ve kterém uvedl, že snaha USA o mírové řešení končí a dal Sovětskému svazu jasné ultimátum požadující stažení sovětských raket do 48 hodin. Zároveň uvedl, že pokud Sovětský svaz uposlechne, USA upustí od blokády Kuby a američané sami budou garantovat její bezpečnost. V té době se Sovětský svaz nezalekl a stupňoval své požadavky ohledně stažení amerických raket z mnoha zemí. Kde je měli USA již rozmístěny? Ale následující den, 28. října 1962, dopoledne, Chruščov Američanům odpověděl, a tato odpověď byla naprostým šokem nejen pro Kubu, ale i pro Sovětský svaz, pro lidi v Sovětském svazu, i pro celý svět. Chruščov souhlasil se stažením sovětských raket z Kuby. Ale vymínil si, že USA stáhnou své rakety z Turecka a Itálie. Hned následující den byly ze sovětské strany zahájení demontážní práce na raketových základnách na Kubě. Byla to jednoznačně prohra Sovětského svazu, protože se Chruščov evidentně bál konfrontace s USA a je otázkou, zdali jej kdo si spoza moře neřídil. Protože jeho čin vyvolal ve vojenských kruzích Sovětského svazu doslova šok a zhnusení nad takovou zbabělostí. A tak zatímco Sovětský svaz opravdu své rakety demontoval a odvezl, Američany ani nenapadlo, aby své jaderné nosiče stahovali nejen z Turecka, kde jsou prakticky dodnes, i s jadernými zraďalovicemi, ovšem již v modernizované verzi. Ale, ani, ale, i z Itálie, kde platí to tež, co u Turecka. Nechali je tam zkrátka. Chruščov pak v prosinci 1962 k poslancům nejvyššího sovětu prohlásil, že rakety byly staženy poté, co se USA zavázali, že ani oni, ale ani jiné státy Kubu nenapadnou. Tím podle něho bylo cíle dosaženo. Ale o raketách umístěných v Turecku a v Itálii se tento člověk nezmínil ani slůvkem. Tento čína proslov Chruščova tak rozlítil Fidela Castra, že rázem velmi ochladly vztahy mezi Sovětským svazem a Kubou, které se prakticky vylepšily až po smrti Chruščova. Fidel Castro o něm prohlásil, že se choval jako zbabělec a svého spojence, tedy Kubu, přímo hodil do chrtánu nenasytné Ameriky. Tato svá slova pak již nikdy neodvolal a trval na nich až do své smrti. <coughs> Jaderná katastrofa byla tehdy odvrácena naprostou prohrou Sovětského svazu, čímž přišel o značnou část světové reputace faktického vítěze ve druhé světové válce. Horká válka byla sice zažehnána. Za to ta studená se rozhořela v plné síle. Mnohem později, až po rozpadu Sovětského svazu a po roce 1989, vyšlo najevo, že svět byl jen několik málo vteřin od jaderného zničení. Jakýsi sovětský plukovník, jméno bylo sice uvedeno, ale já si ho nepamatuju, zapomněl jsem ho, který obsluhoval v té době této krize monitorovací systémy, viděl na monitorech, že na Sovětský svaz letí mnoho raket. Podle předpisu měl tehdy okamžitě odblokovat jaderná sila a pustit odvetný úder. Neudělal to. Byl přesvědčen, že se jedná o poruchu, a nakonec se ukázalo, že měl pravdu. Pokud by byl býval slepě poslech předpisy, možná by již tento pořad vůbec ani nevznikl. Teprve po rozpadu Sovětského svazu byl tento plukovník vyznamenán za záchranu planety, protože se skutečně jednalo o poruchu elektronického systému. Prezident John Fitzgerald Kennedy se také angažoval ve válce ve Větnamu, i když hlavní zvěrstva tam nastala až za jeho nástupce. Abych osvětlil roli Kennedyho v této válce, musím se vrátit trochu do minulosti. Větnam vznikl až v roce 1954 na základě Ženevské konvence. Předtím bylo toto území mnohem větší, byl to jeden stát s názvem Indočína. Nežli došlo k tomuto rozdělení, byla za druhé světové války Indočína celá okupovaná Japonskem. Po konci války a okupace se dostali k moci v Indočíně komunisti pod velením Hočimina. To se samozřejmě nelíbilo dřívějšímu kolonizátorovi Francii, která po válce opět chtěla toto ohromné území využívat a hlavně drancovat. Hned v říjnu 1945 vtrhli francouzské oddíly do Saigonu a dále postupovali do delty řeky Mekong a v listopadu téhož roku získali i Haifong. K s francouzi došlo 19. prosince 1945, kdy se větnamská lidová armáda, tehdy známý Viet Minh, postavil francouzům pod, velením generála von Guyen Giapa. Tyto oddíly však byly slabé a tak zvolili formu partizánské války. USA podporovali Francii ve snaze vytvořit zde loutkovou vládu a celé území ovládat. Tato válka v Indočíně pak probíhala paralelně s válkou v Koreji. Není součástí tohoto cyklu popisovat podrobně tuto válku v Indočíně, Jinak historiky pojmenou, pojmenovanou též jako první větnamská válka. A po klíčové bitvě u Dien Bien Phu, kde jednotky Viet Minhu doslova rozdrtili přesu francouzských vojst a francouzi se museli potupně stáhnout, prakticky z Větnamu utíkali, jako by jim za fatami hořelo. Následně pak při jednání v Ženevě byla Indočína rozdělena a jako celiství veliký stát zanikla. Na místo ní se objevil největší Větnam a dále pak Laos a Kambodža. Tato francouzsko-větnamská válka trvala od 19. prosince 1945, ale fakticky se bojovalo, teda 46. byla oficiálně vyhlášena, ale fakticky se bojovalo, jak jsem ji říkal, od podzimu roku 1945 a skončila 1. srpna 1954. A jen pro osvětlení, jak krvavý to byl konflikt, uvedu počty strát. Francouzská unie, tedy i s některými spojenci, měla 75 581 mrtvých, 64 127 raněných a okolo 40 000 zajatých vojáků. Větnamský stát, což byl loutkový stát pod kuratorům nejen francouzů, ale hlavně USA, později měl 58 877 mrtvých. A civilní ztráty byly obrovské. Uvádí se mezi 400 000 až 842 707 mrtvými. Zde se informace dost postatně liší podle toho, která strana tato čísla uvádí. Větminch měl mezi 475 tisíci až 300 000 mrtvých nebo pohřešovaných či zajatých. Toto jsou čísla západu, po, po většinu Francie. Větnamská vláda uvádí 191 605 mrtvých nebo pohřešovaných a 125 000, ale až 400 000 mrtvých civilistů. Ale ať vezmeme v potaz čísla, z kterékoliv stany konfliktu jsou strašlivá. Takže v roce 1954 koncem léta tato válka skončila. Ale již dva měsíce na to fakticky vypukla válka další – Tentokrát větnamsko-americká. tuto dobu, bylo to za prezidenta Eisenhowera, dodávali USA do Větnamu prozápadním politikům, tedy páté koloně, kteří se vyprofilovali na jihu země, nejen zbraně a výstroj, ale začali do této končiny proudit i tzv. vojenští američtí poradci. A také se poté ustanovili dva státy opět na základě Ženevské konference v roce 1954. V podstatě byl násilně Větnam rozdělen administrativou zvenčí, aniž by se lidi ve Větnamu na cokoliv ptali. Vznikla tím pádem Severní Větnamská demokratická republika, vedená komunisty, s hlavním městem Hanoi a Jižní Větnam s proamerickými a prozápadním loutkovým režimem, Slavním městem Saigonem. Lid Severního Větnamu se měl ale lépe, neboť vůdce Jižního Větnamu, Ngo Din Diem, svůj lid podle rozkazu páničku ze západu, dřel i bez nože z kůže. A lidé se začali bouřit a požadovat slib někdejší konference v Ženevě, že toto rozdělení je jen dočasné a budou se konat demokratické volby v celém Větnamu. A podle jejich výsledku pak budou země a jejich lid sami rozhodovat o své budoucnosti. Nemusím ani zdůrazňovat, že se tyto volby nikdy neuskutečnily. Za to, když se začala i v Jižním Větnamu tvořit partizánská hnutí, byť spolu ještě nespolupracovala. Byl to důvod k mohutnému posilování jihovětnamské armády pod praktickým velením amerických důstojníků. A ty, tam bez jakýchkoliv skrupulí, posílal i prezident Kennedy. Příliv Američanů začal zvláště poté, co byl skupinou jihovětnamských důstojníků <coughs> nenáviděný diktátor Ngo Diem svržen a zabit. Vládl deset let. V průběhu roku 1963 již bylo ve Větnamu více než 16 000 amerických vojáků. Ti tam přišli na základě záruky prezidenta Kennedyho, který přislíbil udržet i vojensky nezávislost Jižního Větnamu i přes vůli většiny jeho obyvatel. A pak, bylo to 30. července 1963, tedy v době, kdy prezident Kennedy ještě v Americe vládl, a za jeho souhlasu, malé jihovětnamské komando, vedené americkými specialisty, podniklo akci, jejímž cílem bylo zničení strážních radarových stanic na severovětnamském území. Akce proběhla v pohraničních oblastech <hým> severního Větnamu a na malých ostrovech nedaleko severovětnamského pobřeží které ovšem patřili do severního Větnamu. Jako zajištění těchto oddílů fungoval americký torpédoborec Medox. Tehdy se ale ještě nic nestalo. Vše probíhalo normálně podle známých amerických not. Pak, to už bylo o rok později, tedy již po Kennedyho smrti a za vlády Lyndona Johnsona, američané tvrdili, že torpedovorec Medox operoval stále ještě v mezinárodních vodách. Severovětnamští námořníci ale tvrdili, že se již pohyboval v jejich výsostných vodách a nastal obrovský malér a faktická příčina otevřené války USA proti Severnímu Větnamu. To vše za souhlasu prezidenta Johnsona. Nejprve uvedul živou americkou verzi tohoto incidentu v Tonkinském zálivu a potom tu verzi pr pravdivou, která vyšla na světlo boží po odtajnění inkriminovaných dokumentů. Tehdy ale američané tvrdili, že torpédoborec v mezinárodních vod, torpédoborce v mezinárodních vodách napadly tři torpédové čluny severovětnamského námořnictva. Poté, bylo to 4. srpna, Medox spolu s dalším torpédovorcem USS Turner Joy zhruba dvě hodiny ostřelovali radarové cíle, které označili za větnamské torpédové čluny. Jenomže ty tam ale podle zápisů lodních knih těchto člunů s udáním pozic vůbec nebyly. Nacházely se daleko od těchto míst. Jednalo se pravděpodobně o rušení bouřkou a mylné vyhodnocení radarů. To, co následovalo, nespůsobí jako fraška, když víme, jak to všechno ve skutečnosti bylo. Ale tehdy to znamenalo dlouhou a krvavou válku. Medox zahájil na údajné tři nepřátelské šluny dělostřeleckou palbu. Zároveň kapitán ohlásil, že se musel vyhnout torpénům. Kde se tam asi tak vzala, když tam ty šluny torpédové nebyly? Jenomže ona ta torpéda tam skutečně byla. Nad oblastí se totiž pohybovala čtyři americká válečná letadla F-8 Crusader z letadlové lodí USS Ticonderoga která uměla ta letadla schazovat torpéda. A najednou se ozval ohlušující výbuch 14,5 mm torpéda, které vrazilo do přídě torpédoborce a poškodilo ji. Nebylo to nijak těžké poškození. Torpédoborec v klidu do plus spolu s ostatními loďmi na základnu a posléze do USA do opravy. Nyní, a není to tak dlouho, však vyplynulo, že celá akce byla připravena ministrem obrany Johnsonovi vlády McNamarou. A tudíž o tom prezident Lyndon Johnson musel vědět, aby se získal ospravedlitelný údůvod k válce a vpádu do severního Větnamu. To torpédo, které zasáhlo torpédovorec, totiž patřilo američanům. A si dávali sakramenský, set sakramenský pozor, aby torpédovorec nezasáhlo torpédo s fatálními důsledky. A právě tento vykonstruovaný Tonkinský incident byl důvodem rozsvoutání války USA a Větnamu. Ale o té si řekneme ještě něco více, samozřejmě, zase ve zkratce, až u příštího prezidenta USA Nidna Johnsona. Ještě se vrátím k tomu, ono to teď bylo totiž opravdu zveřejněná fakta, jak to McNamara, tehdejší ministr obrany, Naplánovali s americkými námořníky a s Pentagonem, a opravdu tehdy i Lyndon Johnson v rozhlase prohlásil, jenomže se to nesmělo vysílat a nevysílalo, že nechápe, na co ty americké torpédovorce střílely, že si snad spletli Heino Verlib se severovětnamskými čluny. Jinak do, uvedli dokonce v těch materiálech původních názvy těch člunů, jejich čísla a prokazatelně ta, ty tři čluny nebyly zničené, ale dál se tam pohybovali, protože byly naprosto jinde. Zkrátka a dobře, bylo to všechno podvod, útok pod cizí vlajkou, jenom proto, aby mohli mít důvod američani zahájit válku proti Větnamu. Stejně jako druhou světovou válku zahájili Němci proti Polákům inscenovanému přepadení vysílače v Glivici. Ale nyní se vrátím zpátky ke Kennedymu. <kly> po karibské krizi došlo mezi oběma stranami, tedy mezi USA a Sovětským svazem, neboť v té době to opravdu byly dvě hlavní světové mocnosti, k určité formě jednání o odzbrojení. Kennedy byl v tomto směru velmi aktivní a v květnu 1963 pronesl svůj slavný mírový projev, ve kterém požadová mír pro všechny muže a ženy na celém světě a to nejen pro tuto dobu, ale jednou provždy. Mělo by k tomu dojít, podle Kennedyho, zvůle všech lidí na světě, která by nebyla nikomu vnucována zbraněmi. Paradoxem ovšem je, že právě v době tohoto slavného mírového projevu Kennedy podepsal další zvyšování počtů takzvaných amerických poradců ve Větnamu, kde se schylovalo ke krvavé válce, takže se právě v době tohoto projevu naplnila číslo 16 000 amerických vojáků ve Větnamu. Ještě před válkou. <kly> Během léta 1960, 1963 pak i Sovětský svaz vyslovil souhlas s první navrženou smlouvou. O zákazu zkoušek jaderných zbraní mezi oběma velmocemi. Jenomže i přes tyto snahy o zmírnění napětí probíhala s nestenčenou silou studená válka, podporovaná politickými reprezentacemi obou stran. Projevilo se to i v soupeření při domývání vesmíru. Americká strana byla veřejností velice kritizována, že v souboji o vesmír prohrává. Vždyť to byl právě sovětský svaz, který jako první vypustil do vesmíru Sputnik, později i psa Lajku. Byl to sovětský svaz, který jako první poslal na měsíc svého lunochoda, lunochoda. A byl to sovětský svaz, kdo jako prvního člověka do vesmíru poslal Jurie Gagarina. Kennedy byl nucen reagovat. A v květnu 1961 představil ve zvláštním poselství v kongresu ve své době smělý až neuvěřitelný plán a to do konce tohoto desetiletí poslat lidskou posádku na Měsíc a zajistit její bezpečný návrat na Zemi. Tímto poselstvím Kennedy fakticky odstartoval projekt Apollo, který byl završen 20. července 1969 údajným prvním krokem člověka na Měsíci. Tomu se ale dostanu podrobněji až v čase do tohoto roku a do vlády tehdejšího prezidenta dospějí. Na podzim tohoto roku, tedy roku 1963, začal prezident Kennedy pracovat na přípravě volební kampaně a politického boje o své druhé volební období. I přes některé neúspěchy cítit, jak prohlásil, že má velkou šanci uspět i v dalších volbách, jenomže mu všechno překazil atentát v Dallasu. Ale o něm se také zmíním a to podrobněji později. Teď je čas, abych se zmínil i osobním životě tohoto prezidenta. <coughs> Jednal se o prezidenta na USA velmi mladého, pohledného a charizmatického člověka. Jehož reprezentativní vzhled, charizma a hlavně šarm Působil ohromně na velké procento žen voliček ve Spojených státech. Tam ho snad volili všechny ženy. Pro veřejnost to byl okouzlující, inteligentní a proto velice žádaný muž. V soukromém životu mu to však bylo především neustále nemocný člověk, nepolepšitelný sukničkář, ale na druhou stranu i ohleduplný člověk, ohledu člověk a syn i otec. Podle jeho chování v soukromí i na Již v jeho době o něm psychologové prohlašovali, tehdy ovšem jen tajně, že prezident John Fitzgerald Kennedy je psychopat. Dnes se to již tvrdí veřejně a pravděpodobně to je pravda. Alespoň významní lékaři ve Spojených státech o tom vůbec nepochybují. Mládí, a to je doloženo, nesmírně obdivoval Hitlera a je z té doby znám jeho výrok, že by chtěl jednou dosáhnout to, co právě on. A jen pro zajímavost. Hitler byl taktéž psychopat, jak vyšitý. S budoucí manželkou Jacqueline Bouvoirovou se seznámil v květnu roku 1951. Sice si i hned byli sympatičtí, ale tehdy z toho ještě nic nevzniklo. Kennedy v té době udržoval intimní vztah hned s několika významnými herečkami. Například s okouzlující Audrey Hepernovou, ale i se sexy symbolem té doby Marilyn Monroe. S tou ovšem o něco později se měl intimně stýkat jako ženatý muž, a nejen on, ale i jeho bratr Bobby. Zkrátka Marilyn měla srdce široké a tak zvládla oba Kennedyovi. Pak se ale stejně oženil s okouzlující řeký, jaký v USA později se říkalo, a ta svatba byla 12. září 1953. Jackie byla velice zajímavá žena. Byla vysoce inteligentní, okouzující, vtipná, reprezentativní a krásná. Ale hlavně byla moudrá, velmi moudrá. Věděla, co se od ní jako od první dámy očekává a také to vše do puntíku plnila. Byla dokonalou herečkou. Na veřejnosti takřka vůbec neprojevovala žádné emoce, a dokázala se až nadlidsky ovládat. Ovšem v soukromí, v rodině, dokázala vyvolávat a taky to dělala příšerné historické scény, které se mezi sloužícími staly pověstné. Služky v rodině vyprávěly, že se tyto hysterické a příšerné scény odehrávaly takhle neustále. Hlavně když bránila soukromí a práva svých dětí, pak prý byla doslova příšerná nebylo snad týdne, aby prostě nekřičila na svého manžela, který se stýkal s oněmi herečkami. Ona to žaký neměla jednoduché. Tehdejší Deep State, do kterého rodina žaký také patřila, trval na tom, co se prakticky děje dodnes. Muži z této nejvyšší utajené společnosti si musí brát za manželky pouze ženy z této skupiny, poměrně úzké, a o ženách to platí také. Proto si musela později, po smrti Kennedyho, vzít žam, žaký za muže, ona sice, i když se ani jeden nemuseli. Tak to hold v těchto vrstvách chodí. John Fitzgerald Kennedy prodělal na podzim roku 1954 složitou operaci páteře, která ho téměř stála život. Jackie ho v té době velmi podporovala při jeho dlouhé rekonvalescenci a později přiznala, že to pro ní bylo nejkrásnější životní období, a to i přes nesmírné bolesti manžela. <kly> Ona ho totiž v té době měla jenom pro sebe a nemusela se s ním sdělit s žádnými jinými ženami. Během tohoto období napsal Kennedy svou první opravdovou knihu, která se jmenovala Profily odvahy, a získal s ní to už jako prezident policerovou cenu. Tak, co si budeme povídat, kdyby to neměl prominent a kdyby to nebyl prezident, prezident, tak by asi žádnou cenu tato kniha nezískala. Zde se jedná o naprosto stejný aspekt, jako při obrazech. Tam ani u nich se neprodává skutečná hodnota obrazu, ale i jméno autora. A u podobných cen to je naprosto stejné. Již zpočátku jsem říkal, že Kennedy patří mezi nejpopulárnější prezidenty USA v historii. A taky jsem říkal, že jej osobně za skvělého prezidenta, jednoho z nejvýznamnějších, jak se uvádí, nepovažuji. A říkal jsem také důvod. Na druhé straně, Kennedy učinil něco, za co má moji úctu. Snažil se totiž, podobně jako mnoho let před ním, Andrew Jackson, omezit vliv mocných soukromých korporací a bank na tisk dolarů a tím prakticky ovládání státu i politiku. Tehdy za Kennedy to již byl Fed, který vznikl za prezidenta Wilsona a který fakticky ovládal chod státu a Kennedy se snáhle zcela vytrhl z dlouho předem nachystaných notiček, podle kterých se měl chovat a konat. Proto byl taky prezidentem, že? Protože mocný Deep State si vždy ustanoví své kandidáty z obou hlavních soupeřících stran. Takže je jedno, kdo z nich vyhraje. Jestli je to demokrat nebo republikán, vždycky to je kandidát vybraný Deep State. A pak se musí řídit tím, co mu právě Deep State nařídí a právě tomu se najednou Kennedy vzepřel. Pravděpodobně za jeho vzpourou byla jeho psychopatická osobnost, kdy naprosto ztratil pojem o realitě a sám sebe ubezpečil, že je výjimečný a povolán k tomu, aby zničil nenáviděný FED, který mu po celá léta nařizoval, co smí a co ne. On si totiž americký deep state politiky od dětství vybírá a připravuje. Takže tito vybraní jedinci se musí přizpůsobit. Nakonec to předvedla i Jackie se svou svarbou s Onasisem. A jak známo, Fed, tato naprosto soukromá organizace, tiskne zelené americké dolary a rozhoduje o jejich kurzu. A hlavně z každého vytištěného dolaru má velikou provizi. A to se Kennedy mu přestalo líbit a začal podnikat kroky, které by vedly k likvidaci této společnosti. Tedy přesně to, co udělal s tehdejší soukromou bankou, která chtěla totéž před mnoha lety prezident Andrew Jackson, kterého ostatně já považuji za nejlepšího prezidenta Spojených států vůbec. Kennedy vyčenil tiskárnu, banku a začal tisknout státní dolary. Nikoli v Fedu, ale státní dolary a ty měli, aby se rozlišili, barvu červenou. Kedy se domníval, že když s touto jeho největší a nejdůležitější akcí začne v době volební kampaně, přinese mu to mnohem větší úspěch u veřejnosti, nežli cokoliv jiného. A tak se začaly tisknout ty jeho červené dolary. Stačilo se jich vytisknout asi za tři miliardy. A Fed začal panikařit. Byl by to jeho konec a možná i konec Deep State. A tak konal. Pak vyšel 22. listopad roku 1963 a návštěva Dallasu. Byl to poslední den života prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho. Byl na něj spáchán atentát. O tomto atentátu se popsali tuny papíru a natočili stovky kilometrů zvukových záznamů. Ale plná a celá pravda se na povrch nedostala. Údajně se prý skutečná fakta o atentátu v Dallasu zveřejní až 100 let po smrti Kennedyho, takže se toho málo kdo se současníků dožije. A právě tento fakt, že byl Kennedy po Lincolnovi, Garfieldovi a McKinleym čtvrtým americkým prezidentem, jenž podlehl následku atentátu spáchaném v době jeho funkčního období, z něho udělal nejznámějšího současného Prezidenta Spojených států. Legendu o jejich smrti tenkrát věděl naprosto celý svět a plnila dlouhou dobu titulní strany novin a hlavní část rozhlasových a televizních eh, zpráv a relací. Podle současných badatelů musel Kennedy zemřít právě proto, aby neohrozil Fed. A faktem také je, že okamžitě po jeho smrti byly červené vytištěné dolary okamžitě zničeny aniž by se stačili dostat do oběhu. Takže si Fed opět vesele tiskl a tiskne a zaplavuje svět svými naprosto bezcenými zelenými papírky. A opět se tehdy okamžitě rozeběhla celá řada konspirativních teorií, kterým nahrávali i v podstatě nic neříkající nahrávala zpráva tehdejší vyšetřovací Vorenovy komise. Ale o pozadí, průběhu a vůbec o celém atentátu na prezidenta Kennedyho si povíme opět až za týden. Dnes bych ještě doplnil něco o tom, jak se vybírají američtí prezidenti. On ten, dneska se tomu říká Deep, State, předtím se to tak nemenovalo, tak on si vybírá už mládí ve vytipovaném okruhu lidí, lidí, kteří budou jednou instalováni do nejvyšších státních funkcí. A tyto lidé se speciálně vychovávají od dětství. V případě Johna Fitzgeralda Kennedyho to vůbec nebyl on, protože tam byl daleko schopnější, nebyl tak rozporuplný, roz, rozervaný, jeho bratr, starší bratr Joe. Jenomže, jak už jsem tady říkal v minulé díle, nebo v minulé části, jeho bratr Joe Kennedy zahynul za druhé světové války, když letěl v letadle napěchovaném výbušninami, které schazoval v nízkých, v nízkých říkali se tomu létající bomby, a on je schazoval z nízkých výšek na určené cíle a jeho letadlo ve vzduchu zatím z nevysvětlitelných důvodů explodovalo ještě nad územím Velké Británie. To znamená, že ne někde nad mořem nebo nad nepřátelským územím, kde by to někdo zestřelil, nad území Velké Británie. A tak se Deep State musel rozhodnout. Buď vezme v potaz jinou rodinu a začne vychovávat od dětství jiného potenciálního prezidenta Spojených států, anebo to riskne s tímto eh, nemocným psychopatickým člověkem. Riskli to. A on zpočátku opravdu poslouchal na slovo. Byla tam zátoka svíní, byla tam expanze do Latinské Ameriky, přesně podle rozkazu všechno plnil. Jenomže potom se Kennedy, on byl hrozně populární. A on právě, ono to totiž někdy postihne veškeré vládce. Nebo většinu z těch, těch mocných lidí že si začnou o sobě myslet, že jsou neomylní, výjimeční, naprosto výjimeční, že jsou nadlidé a podle toho se začnou chovat. A Kennedy byl velice populární, lidé ho milovali, především, jak se říkal, ženský. A tak se rozhodl zničit Federální rezervní fond, tedy FED. On taky věděl moc dobře, jak na tom spojené státy jsou finančně. On taky totiž věděl velice dobře, že se ztrácí ohromné původně ohromné zásoby zlata Spojených států ve Fort Knox, a tak, který samozřejmě se ztrácelo zásluhou Fedu. No tak se tedy rozhodl ten Fed zrušit. Jak jsem říkal, něco podobného se podařilo Andrew Jacksonovi. Andrew Jackson tehdy na tom, a zase jsme o tom hovořili, šel jinak. Protože to byl velmi dobrý generál, pamatujte na písničku, Andrew Jackson řekl, hoši jdeme, angličani vyrazili a my proti ním. On byl totiž šíleně milován armádou a armáda za ním stála, takže armáda si ho taky hlídala. Do toho mého pořadu se to nevešlo, ale jenom jedna malá ukázka o tom, jak. Když měl Andrew Jackson mít předvolební zkůzy na druhé volební období, tak aby tam aby tam na tom náměstí, by to bylo veřejně na náměstí, aby tam opravdu eliminovali možnost atentátu, tak tam vojáci se oblíkli do civilí a vmísili se tam tak, že vždycky jeden voják stál vedle jednoho cizího člověka. Tolik jich tam bylo. Ve své volně přijeli z dálky a takhle si ho lídali. Bohužel tady, jak později uvidíme, si ho nehlídali ani tajní agenti, kteří ho měli hlídat. Takže příští týden si budeme povídat skoro celý pořad o atentátu na Kennedyho, protože se mi podařilo sehnat docela zajímavé zprávy na informace. Takže já se s vámi teď loučím a v 8 hodin předám vysílání dalšímu studiu Soborného rády.